si zaznačíme body, jo? Máme tady na Zion a to je na frontonazální suture a je to vždycky takhle, jak je tady ten přechod, tak je to prostě tady, jo? Je to prostě takový plynulý přechod a je to tady. Pozor, neplast si to třeba z kožní linii, která je tady, nedá to na tu kožní, ale fakt to dávat na tu kostěnou strukturu. Pak tady máme sela, tak to, co děláme, že si uděláme víceméně jakože křížek prostě a ten prostředek, tak tady máme selu. Pak máme artikuláre, to je, když se podíváme tady na tu kost, která bude tenhle protínat ten mandibulární to kolum, tak tady to zadní, takže tady máme artikuláre. Tak, pak se může podívat na spina nasalis posterior, tak většinou je to taková kapička, takže jako my si objedeme takhle tu kapičku a je to vlastně tady. Taková kapička a tady vlastně s touhletou kostí a pak spina nasalis anterior a to pokračujeme a je to víceméně až takhle zatím, víceméně jako až tady v tom nose, jo, je to prostě tady děláme tu spinu nasalis anterior. No, potom si uděláme určitě incizální hrany, jak vlastně horního řezáku, tak spodního řezáku, tady zrovna na tomhle rentgenu jsou skoro si odpovídají, jo. A pak uděláme jejich apexy, když někdy nejdou vidět ty apexy, protože tady to je horší, tak říká se, že máme pokračovat po dutině dřeňový, která tady taky nejde vidět, takže je to taky hodně zhruba. Ale víceméně jedeme takhle po tom zubu a tam, kde se nám to bude zdát, tak tam to máme. Tady se třeba pozor neplít úplně postranní řezáky a střední řezáky. Oni jsou tak tady v této projekci hodně vedle sebe. Tak si myslím, že asi tady bude někde ten řezák, když vám to říkám dobře. Tak, a pak máme bod A a bod B, tak to je vlastně nejzadnější takhle část tady v tom prohlubí. Tak tady bude někde bod B. Většinou to bývá u apexu těch zubů, takže to nám tak může pomoct. Většinou v té dolní se to určuje dobře, v té horní se to určuje teda pěkně natvrd. Třeba když se pojeme tady na ten snímek, tak tady to určitě bude určit líp, protože tady vidíte takhle tu prohlubeň, tak je to tady zhruba někde, jo. Často se tam taky projekujou nějaký takový struktury, tak jako na plesi to není to nikdy nic takového, ale fakt je to taková jako prohlubeň, tak to bude asi někde tady. Takže pagonion je ten bod nejvíc jako ten zvnějšku, když se líbí zvykony. On není to tenhle, to jsem si spletla, protože tam víme, že máme určitě bod B, tak tady máme ten pagonion, jo? Tady teda ten nejvíc zvyklenutý bod a pak tady máme ten nekon. No a potom si tady musíme zkonstruovat gonion, tak ten zkonstruujeme tak, že spojíme vlastně ten menton a potom vlastně bod, který, když si vezmeme ten úhel té mandibuly, tak ten, co se vlastně zase nejvíc vyklání, takže zhruba někde tady. Když tady zase máme dvě takhle linie, nevíme kterou, tak si to tak zprůměrujeme. Takže třeba někde tady a uděláme takhle křivku a potom vlastně spojujeme artikuláre a zase s tím bodem, který se tady bude nejvíc dozadu a vyklenovat, tak třeba někde tady, jo. A když to spojíme, tak nám prostě třeba někde tady vyjde ten gonion a vyjde nám potom vlastně úhel, který my budeme měřit. Takže když to vlastně všechno zkonstruujeme a spojíme ty body, tak dostaneme jako zhruba něco takového. Tak a ještě se tady ukážeme, budeme tam vyznačovat okluzní linii. Tady máme jenom dvě, máme funkční okluzní linie a to je ta, že spojuje vlastně hrbolky jak premoláru, tak moláru. A potom máme ale okluzní linii, kterou my právě určujeme tady na tom rentgenu a kterou my tam budeme zakreslovat. A tam nám bude spojovat vlastně hrbolky moláru a bude nám spojovat incizi řezáku. Takže tady si myslím, že by to vyšlo zhruba stejně, ale jsou někdy snímky, kdy třeba ty řezáky jsou spodněji a vyjde prostě jinak. Jo? Je to potom důležitý skrz určování pro průze a neprůze. Takže vlastně tady u tohoto rentgenu my budeme kreslit tu okluzální linii, která bude spojovat teda hrbolky moláru a řezáky. Takže teď se podíváme, kde zakreslujeme různé body. Tak tady máme bod N na Zion, tady vidíte vlastně, jak se protíná ta lebka s tou chrupavkou, takže tady. Potom tady máme selu uprostřed,
zde bude artikuláre, tady vidíme, že je to teda protnutí kolum mandibulí s bází lední právě tady vzadu. Tak, potom tady máme opět naši kapičku a máme tady spina nasalis posterior a vepředu právě spina nasalis anterior. Ono na tom snímku to je hezky vidět, že opravdu tady je ta patrová linie. Tak, pak se tady podíváme na řezáky. Tady máme vlastně incizi řezáku a apex, stejně tak dolních řezáků, přičemž teď se podíváme na body bod A a bod B. Bod A jde většinou na těch telerengenech špatně najít, proto my si můžeme říct takovou pomůcku, že uděláme si, tady vlastně máme to prodloužení těch spin nasalis posterior a anterior a odsud sem bude vlastně směřovat ten alveol. A vždycky tady on bude kopírovat ten kořen toho zubu. Takže když vidíme, že ten kořen je zde v protruze, tak i ten alveol bude vlastně směřovat trošku dopředu. Je to takový ten ačko, hodně často nejde vidět, takže je to takový zhruba a záleží na tom, jak my si to obhájíme ústně, takže právě tady můžeme si říct takovou pomůcku. Tak, pak bod B, ten jde hezky vidět, ten je tedy zde. Pogonion je větší vyklenutí té symfýzy a tady na spodu máme menton. Pak si uděláme konstrukční úhel, tady je gonion, který je teda ještě jednou opakuji konstrukční, což znamená, že ho nemáme nikde na lebce, ale je to vlastně spojení artikuláre a nejdorzálnějšího vyklenutí tady toho rámu s mandibule a zase největší vyklenutí toho těla té mandibuly s mentonem. A máme tady gonion. Co je velmi dobré, si tady zakreslit ty struktury, takže vidíte, že tady máme řezáky zakreslené a máme tady zakreslené moláry. Ty nám slouží hlavně proto, aby my jsme si mohli udělat okluzní linii. To samozřejmě nejlépe prochází všemi hrbolky molárů a řezáky, vlastně řezákovým bodem. Každopádně někdy, když vidíte, že máme třeba protruzy, retruzy, hluboký skus, že ty body si neodpovídají a tady třeba, když je výrazná spilová křivka, tak to nejde propojit. Proto my si uděláme vždycky takový průměr mezi těmi řezákovými body, tak vidíte, že jsme někde v půlce a potom to bude procházet hrbolky prvních molárů. Takže tady vidíte, že tady máme tu půlku, zhruba ten průměr těch řezáků, tady máme ty moláry a takhle my máme tu okluzní linii. K tomu potom později se bude stahovat, že budeme určovat vidc. Tak a potom si samozřejmě tady můžeme nakreslit, tady máme selu a všechny tyhle ty symfýzu struktury, které jsou pro nás důležité. Když tady máme dva takový okraje ty mandibuly a nebudeme vědět, tak si uděláme průměr z nich a vezmeme to tak zhruba jakože mezi. Když se podíváme na nasion, tak to je prostě tady ta sutura nasofrontalis, bude to tady. Jo? Prostě tady to jde krásně vidět, je to prostě přechod. Ale když se podíváme třeba tady na ten snímek, no tak tady už na tom videu to nejde teda vůbec vidět, ale tady to vypadá, že to je tady. Ale to je blbost, protože jak jsme se podívali tady, tak je to vždycky prostě takový zaoblený. Takže tady, je to jakože tady, že? No dívej, je to... Klidně to ukáž. Je to tady. Jo. Já jsem si myslela, že je to tady, protože tady je vidět. No ale není to tam proto, že tady jde ta chrupavka, tady to šedý? Ona mi tady to šedý. Tady, ona říkala, že by to mělo být takový jako zobáček, takhle, no. Potom dostaneme takový papír a víceméně to nás vede, co máme dělat. Tohle vůbec není nějak jako složitý to udělat. Prostě vždycky nakreslíme všechny čáry, co jsme si kreslili na ten papír, na tom telerengenu a změříme různý úhly. Je to tady napsaný. Teďka se podíváme jenom, co nám co říká. Tak máme tady úhel A, N, B a tady to vic, tak to nám řekne nám to skeletální třídy, který odpovídají sice jako anglovým třídám 1, 2, 3, ale je to trošku něco jiného. Je to prostě postavení čelistí. Ale zase máme prostě první třídu, druhou, třetí, jak říkám, odpovídá to těm anglovým, ale jsou to skeletální a je to daný teda posunem těch čelistí. No a to vic, tak to se určuje tak, že si vezmeme právě tu okluzální linii, o které jsme teďka mluvili a určujeme, jak je od sebe vzdálený vlastně řezáky, jak spodní, tak dolní. Tak a dělá se to tak, že vlastně vezmeme tady tu okluzální linii a vezmeme vlastně bod A, uděláme kolmici, bod B, uděláme kolmici. A pokud je Ačko před Bčkem,
tak to má vlastně nějaký plusový hodnoty, dáme tam počet milimetrů. Pokud je samozřejmě to naopak, tak to bude mít minusový hodnoty. Tak, teďka se jenom podíváme. Když budeme mít Ačko před Bčkem, tak je to vlastně, že jo, normální. Ale když je to nějak hodně, v nějakých velkých hodnotách, tak tady se jedná o retruzi a bude tady vlastně druhá třída. Když bude naopak Bčko před Ačkem, tak tady se bude jednat pro protruzi, dolní čelistí, že? A tady se bude jednat o třetí třída. Takže tady máme to víc a potom máme i úhel AMB, který to určuje. A ten prostě má být nějak fyziologicky od minus 1 do 5 stupňů. A pak když se to liší, tak tady zase máme problémy s tady těma třídama. Tak, potom se tady máme analýzu měkkých tkání. Tady jenom vždycky musíme zhodnotit i s fotografií, jo? Nemůžeme to jen tak určovat podle toho telerengenu, ale vždycky k tomu musíme brát v potaz, jak ten pacient vypadá. Takže tady k tomu to je jenom orientační. Tak, a pak tady máme tu růstovou analýzu. Vždycky si spočítáme tady ty úhly, když tady tenhle jenom úhel, tak si dáváme pozor, toto je vlastně čára nebo přímka, která vede od spina nasalis posterior k spina nasalis anterior, když tady je SPP, tak je to spina nasalis posterior až anterior a samozřejmě to vede nějaký úhel s přímkou Gome. A tento úhel změříme. Potom tady artikulár, tak ten spojujeme vždycky s gonionem a na zále taky s gonionem. Vždycky nám tam snížne nějaký úhel. Když se podíváme třeba tady, tak tady jsme měli spina nasalis posterior anterior, tohle vždycky to musíme pomocí pravítek pak převést takhle dolů a změříme úhel. Pak tady máme ten artikulár, jak jsem říkala, spojila jsem s gonionem. Tady tenhle úhel měříme a potom na zále zase s gonionem a měříme tenhle úhel. Jo, a potom ten první, co tam byl v téhle růstové analýze, tak je to vlastně přímka SN a zase gome, takže to musíme zase takhle převíst a opět změříme úhel, to tam všechno napíšeme. Tak, ty úhly potom, jaký nám vyšly, tak je tady zaznačíme, jo, buď tak zhruba, nebo třeba když jsem tady mě vyšel 30, tak jsem to napsala tady mezi to. A tady z toho nám vyjde ta růstová analýza. Tak, ten nám říká, že pokud to vyjde, ty hodnoty většinou třeba v péčku, jak to máme tady, to vidíme, že jedna tady a víc tady, tak tady v péčku, tak tady se vlastně bude jednat o posterior rotaci toho pacienta. Pokud by to bylo v Ačku, je to tak naopak anterior rotace a Nko, to je prostě norma. Ta posterior rotace znamená, že vlastně dolní čelist nám bude rotovat, řekněme, dolů a dozadu, jo, to říkám tak jako laicky, aby jsme si to měli trošku představit. A tím nám bude vznikat vlastně long face syndrom, což znamená, že je tady tendence k otevřeným muskusu, vyhlazený vrásky tím, jak je to prostě ten obličej celkově jako vyšší nebo delší. Jazyk často tady vidíme na spojení dutiny ústní a to patro se třeba zužuje a můžeme tady mít problém i s horním patrem, jo, s měkkýma tkáněma a podobně. U toho short face syndromu, tak to je právě u té anterior rotace, že vlastně stačili zde naopak nahoru a dopředu a tím je tady tendence právě k hlubokým muskusu a třeba k vrázkám, protože ten obličej je prostě kratší a není tak vyhlazený. A ještě taková drobnost u toho, u té anterior rotace, tam je často, že ten bradovej výběžek, když se podíváme ještě na rentgen, tak tady třeba, jo, kdyby tady byl hluboký zkustek, ale ten bradovej výběžek roste, často může takhle růst. Tak to je jenom taková drobnost. Tak, teď se podíváme na skeletální analýzu. Už jsme si udělali body a změřili jsme si všechny úhly na telerentgenu a teď se podíváme, co, jak ty jednotlivé samozřejmě výsledky interpretovat. Tak, máme tady goniový úhel. Goniový úhel nám značí vlastně úhel, který nám svírá vlastně rámus mandibuly s tělem mandibuly. Pokud je samozřejmě ten úhel větší, než je fyziologické rozmezí, což je tady 130 plus minus 7 stupňů, tak nám to bude samozřejmě značit o tom, že pacient má tendenci k
posterior rotaci. Pokud ten úhel bude menší, například prostě třeba 100 stupňů, tak má pacient samozřejmě tendenci k anterior rotaci. Tady nemůžeme říct, že pacient má anterior rotaci nebo má posterior rotaci, protože k tomu nám slouží tady růstová analýza, která se skládá z více těch úhlů, nejenom z jednoho. Takže ale samozřejmě tohle nám už říká nějakou informaci, že by tam mohla být nějaká taková anomálie. Tak, pak se podíváme na úhel SNA. Úhel SNA nám říká vlastně relativní polohu horní čelisti k bázi lebiní. A pokud samozřejmě máme tady zase nějaké fyziologické rozmezí, což je 79 stupňů až 85 stupňů, což je protogradní. Pokud nám to vyjde méně, tak je to retrográdní. Pokud nám to vyjde více, tak se to označuje jako prognátní. Jo? Tak, ten úhel SNA. Potom máme SNB, to se teda vztahuje to stejně akorát k dolní čelisti, takže tady si budeme říkat genní, protože genní znamená pro dolní čelist, gnátní pro horní čelist. A tady máme ten fyziologický, to fyziologické rozmezí trošku jiné, tady je to 77 stupňů až 83 stupňů ortognátní. Pokud by to bylo zase více, tak je to prognátní, pokud by to bylo méně, tak je to retrográdní. Tak, teď si to jenom ukážeme, aby jsme to vlastně pochopili. Tady máme vlastně selu, navion, bod A a tady tenhle ten úhel měříme. Pokud samozřejmě by ten úhel A byl takhle, tak už vidíte, tady mají být řezáky. A tak už vidíte, že ty řezáky budou směřovat dopředu, takže budou vlastně v protruzi. Proto prognátní. Pokud samozřejmě by ty řezáky byly takhle a samozřejmě s tím i ten bod A, tak by ten úhel byl menší, tak proto by to bylo retrográdní, protože by tady samozřejmě byla nějaká tendence k retruzi. A to stejné potom platí samozřejmě pro dolní čelist, že řezáky prostě opravdu zase buď takhle, anebo takhle. Tak, teď se podíváme na úhel ANB a na VIC. To je to hlavní, co nás vlastně zajímá, na co se nám budou ptát třeba u praktické státnice. Tam vlastně tady ty první tři věci úplně nejsou zajímavé, ale hlavně, co my musíme komentovat, je tohle a tohle. Tak, úhel ANB nám bude říkat skeletální třídu. Víme, že máme tři skeletální třídy, už jsme si to říkali. A je důležité, že tohle se vztahuje k bázi lební. Máme naproti tomu VIC, to nám taky říká tu skeletální třídu, ale tady se to vztahuje k okluzní linii, což znamená, že nám klidně může být ANB, že je třeba první třída, víc druhá třída, že to je prostě jiný, že si to odporuje, ale je to tak možný, určitě to tak může být, protože každá ta hodnota se vztahuje samozřejmě k něčemu jinému. Tak, úhel ANB, tak pokud samozřejmě máme první třídu, tak je to minus 1 až 5 stupňů, pokud potom máme druhou třídu, tak tady se zase můžeme podívat, aby jsme si to vysvětlili. Vždycky Bčko musí být za Ačkem, jo, takhle B, N a Ačko, aby to znamenalo, že hodnoty budou v plusové hodnotě. Pokud tedy je to ten úhel bude od minus 1 do 5, tak tady máme první třídu. Pokud ale my máme druhou třídu skeletální, co znamená dolní čelist dozadu, pomůcka DDD, druhá třída dolní čelist dozadu, tak ten úhel bude větší a bude se teda, pokud bude větší než 5 stupňů, tak se tady jedná o druhou skeletální třídu. Pozor, ne englovou, ale skeletální třídu. A pokud ale bychom tady měli třetí třídu, což samozřejmě znamená, že dolní čelist jde dopředu, tak bychom viděli, že to Bčko bude najednou před Ačkem. Jo? Kdyby dolní čelist šla sem, tak je před Ačkem. A to už se nám tady mění znamínka a jde to do mínusu. Takže ten úhel pro třetí třídu by byl samozřejmě minus 1 a méně, což znamená do záporných hodnot. Takže tohle to máme úhel ANB. Tak, teď se podíváme na VIC, co jsem teda říkala. Opět tam to říká skeletální třídy, akorát k okluzní rovině. Zase, jak se to měří? Takže my si uděláme tu okluzní linii a spustíme si kolmici Ačka a Bčka k té okluzní linii a měříme tuhletu vzdálenost. Tak, pokud je to 0 plus minus 2 mm, tak je to všechno vlastně v pořádku, jsme v první skeletální třídě. A zase, tady máme to Bčko, které je za Ačkem. Pokud je Bčko za Ačkem, jsou hodnoty v plusu. Pokud by samozřejmě zase dolní čelist šla dopředu, tak ty hodnoty budou minusové.
Pokud by byly samozřejmě v mínusu víc než 2, tak už se zase jedná o třetí skletální třídu. Pokud by byly v plusu, takže by se to posunulo sem víc než 2, tak zase máme druhá třída dolní list dozadu, takže druhá skletální třída. Tak, teď se podíváme na interincizivální úhel. Tak, interincizivální úhel nám samozřejmě, jak už nám název říká, ukazuje úhel mezi řezáky, jak horní, tak dolní. Když si spojíme samozřejmě incizi a apex, uděláme čáry a vyjde nám tady nějaký interincizivální úhel. Když fyziologická hodnota, zase máme to v tabulkách, nějakých 135 stupňů plus minus 5 stupňů, pokud to bude větší ten úhel, to znamená, že ty řezáky budou více napřímené, takhle a takhle, tak tady samozřejmě ten pacient má tendenci k tomu, aby ty řezáky byly v retruzi až samozřejmě do nějakého hlubokého skusu, zase je to skeletální. Pokud ale samozřejmě ten úhel bude menší, což znamená, že ten řezák by byl tady a třeba takhle, hodně skloněný, ten úhel by byl menší, tak to se můžeme představit opravdu takhle to půjde. Tak je tady tendence k tomu, že je tady velká protruze, až třeba tendence k nějakému otevřenému skusu. Tak, teď se zase podíváme na to, co nás zajímá, a hlavně u těch praktických startnic, což jenom doplním, že my tady máme zakroužkováno. To je to, co oni chcou, aby jsme hlavně komentovali, protože oni celkově, my si napíšeme různé ty úhly, můžeme si klidně k tomu napsat, co to znamená, kdyby se nás na to zeptali, ať o tom nemusíme dlouho sáhle přemýšlet, ale podáváme tomu zkoušejícímu vlastně výsledek nějaký jako ucelený celek, co my jsme našli. Tak. Teď se podíváme na to, co, jak jsem říkala, co je zajímá. Je to teda dolní jednička Clinii Gome. Stejně jako horní jednička Clinii SN, obě dvě tyto hodnoty jsou vlastně vzhledem k nějakým skeletálním strukturám, říká se vlastně k bázi lební, což je takhle důležité říct. A teď si můžeme zase ukázat, co to znamená. Takže, samozřejmě tady máme ten někde ten konstruovaný bod GOME, takže ten si protneme a tady máme teda dolní jedničku, to je ten vlastně první úhel, který my se díváme a zase my tam máme v těch tabulkách nějakou fyziologickou hodnotu. Pokud ten úhel bude větší, což znamená třeba někde sem, tak vidíte, že vlastně ta jednička se bude sklánit ven, takže to půjde do protruze. Pokud bude menší, bude se sklánit sem, takže to půjde do retruze. To stejné potom máme horní jednička SN. Zase pokud ten úhel bude nějak větší než ty fyziologické hodnoty, půjde to do protruze, pokud by byl menší, tak půjde do retruze. Teď se podíváme na další věci, co nás zajímají, a je to teda vzdálenost jedniček k linii N-pogonion. Tak, tady my jsme si nakreslili tu linii N-pogonion a my se teda díváme na vzdálenost těch jedniček. Tak, zase fyziologicky máme v tabulkách, že to je nějakých 5 plus minus 2 mm. A když naměříme více, tak ty zuby opět jdou do protruze, když méně, tak jdou do retruze. Tak, a tady je důležitý, nebo ještě si takhle řekneme, pak máme další vzdálenost, a to jsou teda dolní jedničky, a ty jsou Clinii a Pogonion. A zase opět si změříme a vyhodnotíme to vzhledem k těm fyziologickým hodnotám. No, tak, proč my to měříme? Říkali jsme si, že měříme vlastně tohle a tohle. V čem se to liší, když to vypadá zdánlivě hodně podobně? Liší se to v tom, že tyhle dvě hodnoty nám říkají vztah k těm skeletálním strukturám, které třeba bázi ledu. Naproti tomu tohle nám říká, jak to vypadá esteticky. Může se klidně stát, že tohle bude fyziologické, ale tohle prostě nebude fyziologické a my to budeme potom řešit, protože nám hlavně jde o to, aby pacient se cítil samozřejmě esteticky v pořádku, esteticky krásný. Takže i když to třeba vlastně takhle tabulkově sedí, tak prostě esteticky to nemusí a proto my to budeme řešit. Jo? Takže důležité vědět, že toto se teda vztahuje tyhle ty dvě hodnoty k estetice a tohle se vztahuje právě k těm bázím lební nebo k těm skeletálním strukturám. Tak jako poslední, na co se můžeme podívat, na to zase u těch praktických statnic se moc jako dělat nemusíme, ale samozřejmě to musíme mít spočítané, vidět, co to znamená. Kdyby náhodou, tak je to horní red k tangentě a dolní red k tangentě.
Tangenta je brada, nos a tady hlavně si vědět, že to jsou měkké tkáně. Není to kostěná struktura toho nosu nebo té brady, ale ty měkké tkáně, které tam samozřejmě jdou vidět na tom kefalometrickém snímku, tak si to nesplest. Máme takhle tu tangentu a změříme si, jak daleko je horní red a jak daleko je spodní red. Tak pokud samozřejmě zase máme nějaké hodnoty, které máme napsané v těch tabulkách, pokud je to více, říkáme, že ty rty jsou prominující, pokud je to méně, říkáme, že ty rty jsou zapadlé. Tak, potom tady zase samozřejmě máme tu růstovou analýzu, to už jsme si taky samozřejmě říkali, jak se to počítá, jsou to opět ty úhly. My máme nějaký úhel, když nám třeba vyjde prostě 27, tak tady zakroužkujeme. Kdyby nám třeba vyšlo 30, což je mezi 27 až 32, tak si tady uděláme tečku, že je to někde tady a zakroužkujeme si to. Třeba tady v tomto případě nám vyšlo všechno tady vzadu prostě, že to byly malé hodnoty, tak vidíme, že to je A, což tady bude znamenat, že ten pacient je anteriorotační, kdyby to bylo všechno tady, tak je posteriorotační, kdyby to bylo všechno tady, tak to znamená neutrální růst. Taky se může stát ale, že nám vyjde třeba tady jedna hodnota, tady jedna hodnota, tady jedna hodnota a my si budeme říkat, tak co teď? Tak samozřejmě, co platí ortodonci, to si zapamatujte, krásné pravidlo průměru, prostě to zprůměrujeme a pokud nám vyjde něco tady a něco tady, tak je to prostě průměr, neutrální růst, takže ten pacient je v pohodě. U hodnocení modelu hodnotíme tři roviny. Nejdříve rovinu sagitální. Zde hodnotíme Englovy třídy, kdy budeme mít čtyři údaje. Na straně levé hodnotíme u šestek. Zde je první Englova třída a znamená to, že mezio, bukální hrbolek, horní šestky míří mezi meziální a distální hrbolek, nebo taky meziobukální a distobukální hrbolek dolní šestky. Dále potom horní špičák musí směřovat mezi dolní špičák a dolní čtyřku, takže zase by to byla první Englova třída. Na straně druhé, tak opět, budeme mít první Englovu třídu, kdy nám meziobukální hrbolek horní šestky směřuje mezi meziobukální a distobukální hrbolek dolní šestky a u špičáku to bude zase první Englova třída, protože nám špičák zase směřuje mezi dolní špičák a dolní čtyřku. V rovině sagitální hodnocení spělovy křivky, kdy na to potřebujeme dolní čelist, a obrátíme si ji, položíme si ji takhle na nějakou rovnou plochu, třeba na stůl a hodnotíme tady to zakřivení v tom distálním úseku. Hodnotíme, jestli je málo konvexní, hodně konvexní, výrazná, nevýrazná. Tak, ten incizální schůdek, ještě v rovině sagitální, bychom hodnotili pomocí šuplery. Kdy si vlastně přiložíme šupleru na ten horní řezák a potom vysuneme, je to vidět? Zdali to zaostří, ale to nevadí. No, vysuneme tu šupleru a zobrazí se nám, o kolik milimetrů vlastně přesahují ty zuby horní. Potom v rovině vertikální hodnotíme tedy ten skus, kdy vlastně bychom hodnotili i ten překryv těch horních řezáků přes spodní řezáky. V tomto případě máme tedy skus hrana na hranu, tedy atetní skus, kdy je překryv 0%. A u tohoto modelu bychom hodnotili lépe, kdy bychom si udělali risku na ten spodní řezák, jak vlastně, nebo na hranici toho překryvu, toho horního řezáku, potom odkryjeme a změříme, hodnotíme tedy v procentech. Normální ten překryv je nějakých 40%, přičemž tady by to bylo nějakých 60%. V té vertikální rovině, jak už jsem říkala, hodnotíme teda skus.
normální skluč, jak jsem je teda říkala, je nějakých těch 40% překryvů těch horních řezáků přes ty spodní. Když je to více, tak zde by byl hluboký skus. Hrana na hranu je tedy atetní skus. A zde by byl skus otevřený. Dále zde můžeme hodnotit z orální strany zkus traumatický, kdy spodní řezáky buď nakusují do horních řezáků nebo do patra. Poslední záležitostí ve vertikální rovině bychom hodnotili středy, to znamená, jestli nám odpovídá střed horních řezáků a dolních řezáků. Zde je to posunuté o nějaký milimetr vzájemně, avšak můžeme mít i případy, kdy bude posunuto i o mnohem větší vzdálenosti. Dále máme rovinu transverzální, ve které hodnotíme například skus skřížený, což by bylo tady, kdy nám vlastně nedokonale nakusují ty horní zuby na zuby spodní, tam prostě nedokonalá okluze. Dále hodnotíme zákus, což se hodnotí, jestliže, tady by to bylo například u těch horních postranních řezáků, a je to vlastně jenom u jednotlivých zubů. Jestliže by to byla celá skupina zubů, například ve frontě, vypadalo by to takto, a to už nazýváme obrácený skus. Dále, co ještě můžeme hodnotit, tak je non-okluze. A to by bylo v případě, že by na sebe zuby tady v okluzi vůbec nenasedaly. Třeba by to vypadalo takto. Nebyla by tam tedy žádný skus. No a tu non-okluzi rozlišujeme na bukální a lingvální. No a ještě jednou věcí, na co nesmíme zapomenout, je stěsnání větší skupiny zubů. Zde by to bylo třeba v té frontě, od čeho se nám potom odvíjí ty různé vady, jako protruze, retruze a tak dále. No, jako poslední bychom hodnotili jednotlivé zuby, kdy budeme hodnotit různé protruze, retruze, inklinace, rotace. Přičemž protruzi a retruzi můžeme hodnotit pouze ve frontálním úseku. V distálním úseku se to nazývá inklinace, tedy například vestibulární inklinace. Dále rotace, mezio nebo distorotace, což hodnotíme podle vestibulární plošky. Zkrátka, kam je natočená. Pokud bude natočená více distálně, tak hovoříme o distorotaci. Pokud bude vestibulární ploška natočená více meziálně, potom hovoříme o meziorotaci. Co také hodnotíme, tak u horních šestek, pozor, jenom u horních, zde bývá strašně častá meziorotace. A zjistíme ji tak, že spojíme distobukální a meziopalatinální hrbolek a mělo by to sahat ke špičáku, což v tomto případě nesahá, takže bychom to hodnotili jako meziorotaci. A takhle by to bylo správně. Sahá ke špičáku. Opět v opačném případě, když by to sahalo za špičák směrem frontálním, tak bychom hovořili o distorotaci. Když uděláme analýzu modelu, máme tady vždycky místo a potom model. Tak, máme tady 5, 4, 3 plusko, takže se tady bude jednat o první kvadrant v horní čelisti, takže ten máme tady. Změříme si teda šuplerou místo od pětky po trojku. Takže prostě takhle si to změříme, vyjde nám nějaká hodnota, to si zapíšeme tady do toho místa. Pak se podíváme na model a vždycky změříme každý zub zvlášť. Takže prostě změříme jeden zub, napíšeme, změříme druhý zub, napíšeme, změříme třetí zub, napíšeme.
semka a pak to samozřejmě sečteme. Potom odečteme vlastně tuhle hodnotu od tady těch, prostě tohle minus tohle a vyjde nám nějaká hodnota, která se říká diskrepance a tu sem zapíšeme. Je to tak, že pokud samozřejmě všechno fyziologický, tady ta hodnota se vejde tady do té hodnoty, že prostě je tam místo pro ty zuby, který my tam máme. Pokud ale je tam samozřejmě nějaký stěsnání, inklinace, rotace a podobně, tak tady to místo většinou bude menší. Proto tady vlastně vyjdou nějaká záporná hodnota a to nám vlastně bude značit, že se nám ty zoubky tam nevejdou, že ty zoubky mají vlastně větší, zabírají větší prostor, než ten prostor tam reálně je v té čelisti. Takže když se teďka podíváme na tu dentální analýzu, tak jsem říkala, že musíme vždycky změřit prostor, do kterého se mají vejít ty zuby a od toho potom budeme odečítat hodnotu těch jednotlivých zubů a zjistíme diskrepanci. No. Ale co když my máme zuby nějak rotované a nevíme teda odkud kam to měřit. Krásně nám to právě shrnuje tady tenhle ten obrázek a vždycky je vlastně pravidlo, že se musíme řídit tím zubním obloukem, což znamená, že když tady máme třeba ten špičák až vlastně prořezaný takhle vestibulárně, tak nepojedeme až sem vestibulárně, ale opravdu to budeme měřit tady v tom, jak jsem říkala, z průměru, zlatý střední průměr v ortodoncii, aby právě nám to hezky vycházelo. Což teda znamená, když si třeba budu měřit prostor 5-4-3, tak to budu měřit takhle, vidíte, je to vlastně od aproximální pločky k té šestky, tady aproximální pločce té dvojky. A potom samozřejmě, protože tady hezky vidíte, že takhle jde ten oblouk. A potom samozřejmě změřím každý zub zvlášť a odečtu to od toho prostoru, který jsem teď změřila. Když se teďka podíváme na další kvadrant, tak potom tady máme opět dvojku, která je zase více palatinálně a tady to budu měřit zase v té trojce, protože tady se podíváte, tak spíš ta trojka je víc v tom zubním oblouku než ta dvojka. Takže to místo by opět bylo takhle, od té jedničky k té trojce a potom samozřejmě opět změřím tady ty zuby. Co je důležité změnit, že vždycky tam, kde jsem skončila, musí začínat to nové měření. Že opravdu, když se podíváte třeba na ten obrázek, je to odsud sem a od toho místa, kde jsem skončila, tak sem. Zase od toho místa, kde jsem skončila, tak sem. Takže opravdu, kdyby to bylo třeba tady, tak měřím takhle od té pětky po tu tady tu dvojku, pak zase odsud a pak zase od té trojky. Aby vám to právě krásně vycházelo, musí to být tam, kde jsme skončili, tak tam začínáme. Tak, může se nám stát, že nemáme prořezané některé zuby, jako například na tomhle modelu, a my budeme potřebovat samozřejmě zjistit to místo, ten odhad toho místa potřebného pro laterální skupinu zubů do té dentální analýzy, kam se počítá právě ten špičák a oba premolary. Když to není prořezané, tak můžeme teda využít tabulku podle Moyerce a je to tak, že si vezmeme součet velikostí dolních řezáků, takže sečteme ty velikosti a pak se podíváme tady na tu tabulku. Může nám vyjít vlastně třeba 20 mm, 21 až prostě 29, takže tady podle toho, kolik budou, jaká bude velikost těch řezáků. A pak se podíváme, kde máme ty neprořezané zuby, buď v mandibule nebo v maxile. Pokud my třeba tady máme tu mandibulu a řeknu tu příklad, že třeba tady změřím, že ty řezáky mi dají 20 mm a budu potřebovat mandibulu, tak si vezmu vlastně hodnotu pro 75% populace. A bude to ten prostor pro tu trojku, čtyřku, pětku bude 20,7 mm.
Takže pokud chceme získat místo v dolní čelisti, tak tady máme několik možností. Buď tam může být strpink, což je vlastně obroušení sloviny zubu z aproximálních stran, ale tam můžeme vzít tak maximálně 0,2 mm z každé strany, takže získáme docela málo toho prostoru. Nebo sem tady taky může být samozřejmě extrakční řešení, čím získáme větší prostor, nebo v dolní čelisti taky můžeme dělat vlastně protruži ze řezáku. Tak a teďka, jak se máme rozhodnout, jestli budeme dělat třeba spíš tu extrakci, anebo tu protruzi těch řezáků, tak určujeme relokovanou pozici řezáku, což je, že spočítáme si vlastně diskrepanci celkovou v dolním oblouku, vydělíme ji dvěma a k této hodnotě, kterou dostaneme, přičteme vzdálenost vlastně incizální hrany dolního řezáku od linie A po gonion. Takže uděláme si linii A po gonion, podíváme si, jak daleko je od toho ten řezák a tuto hodnotu právě sečteme s polovinou diskrepance v dolním oblouku a vyjde nám nějaká hodnota. Pokud tato hodnota bude menší než 5 mm, tak znamená, že můžeme udělat tu protruzi. Pokud bude však větší než těch 5 mm, tak znamená, že se budeme spíše uchylovat k extrakčnímu řešení. Ahoj. Ahoj.